Taky se vám, kolegyně, někdy stává, že uděláte pravej opak toho, co jste původně chtěla? Jo. Teď se mi to právě stalo. Jak to? Já jsem původně chtěla říct ne. Já se vám kolikrát ráno probudím a říkám si, a dneska nepůjdu do práce, jo, bolí mě hlava, venku je nevlídno, a najednou vám koukám, já do té práce jdu. Napadne vás, že by to tam bez vás nešlo. No, naopak, napadne mě, že by to tam bez mě šlo docela dobře. A že když tam nebudu, že by to mohlo napadnout i šéfa, víte. No, ale ono je někdy výhodný rozhodnout se v obráceně, rozumíte? Třeba vás napadne něco strašně pitomýho, jo? Řeknete pravej opak a jste duchaplný. No jo, mně se to daří i v obráceně. A víte, že no. Jo? Nebo podívejte, muž, který usiluje o dívčí ctnost, taky nemůže říkat to, co má za lube. Musí pravý opak, že? Docíle, ano, musí například, slečno, já mám doma nádherný nový báječný LPčka, tedy desky, nechtěla byste si je večer přijít poslechnout? Ráda, ale musíte mi slíbit, že zůstane jenom u těch desek. No samozřejmě, čestný slovo. No jo, ale co, když se mi ty desky nebudou zdát tak báječný? No tak si zase na sebe hodíte šatičky a půjdete domů, no. Člověk se zmítá pořád mezi protichůdnými impulzy. Ano. To třeba čekáte na refíži na tramvaj a říkáte si, jestli přijede nacpaná, tak do ní nevlezu a počkám si na delší. Yeah. Teda ne na delší, ale na další. Na další, jistě, no. Vy mi rozumíte. Mohla by být delší. A pak přijede tramvaj. Narvaná, že... Je v ní i chlapi stojí, víte? To je dobrý. Že v ní, to jsem neslyšel ještě. Narvaná, že v ní chlapi stojí. A vy se do ní na poslední chvíli vmáčknete. Impuls. Ale počkejte, třeba začalo pršet. Rozumíte, někdy se musíte rozhodnout podle okamžitých okolností. No jistě. Víte, co je to výměna názoru? No samozřejmě. Když jdete s nějakým názorem k řediteli a vrátíte se s úplně jiným názorem. Ale doufám, že nechcete tvrdit, že ředitelé prosazují za každou cenu svůj názor. Ne, no. Ono to tak vypadalo. No, mohlo všem, to tak že vypadat. Ne, ne. Opak by byl pravdou. No jistě. Já znám například ředitele, který prohlašuje, nesnáším kejválky a patolízaly a papoušky. An. To je mě milejší upřímný pracovník, an. Který mě třeba i přeruší uprostřed věty. Ano. A řekne mě do očí, soudruhu řediteli, máte pravdu. Thank you.
napadlo, nevíte, co se dneska dává na druhém programu v televizi? Na druhém programu? No. Nevím. Nevíte. Já, bohužel, já nevím ani, co je na prvním. No tak, na prvním jsme přece my. Jo. No jistě. A víte určitě, že nejsme na druhým? Ale to je jedno, kdyby jsme byli na druhém, tak zase nevím, co dávají na prvním. Asi něco jiného, no, to oni určitě, tak dělají. Já jsem se nedávno díval na třetí pokračování nějaký dvoudílný inscenace. Třetí pokračování dvoudílný, jo, tak to šlo těžko. No tak šlo to těžko, ale díval jsem se. To bylo, myslím, v úterý to nemohlo být, panž v úterý šli Nezbedníci, čtvrtý díl, proti tomu šel devátý díl Bouře ve vichru, tak to bylo ve středu, to šla žena dneška, tu jsem prošvih, panž jsem se chtěl koukat na 11. přikázání. V pátek to byl čtvrtý díl v vichru v bouři. Tak to bylo v sobotu asi, ta inscenace. To máte pěkný zmatek. No tak říkám, já na to prostě nějak asi nestačím. Ale co je zajímavý, mý ženě to učarovalo, ona mi teď dělá podle televize večeře. Večeře? No, půlku řízku v úterý, druhou půlku ve čtvrtek. Míchaný vejce máme každý zvlášť a kuře máme na třikrát a husa, to je u nás seriál na 13 dílů. Ať je to tak nebo tak, musí se říct, že televize vytlačila knihu. Až já jim ořejvám. Ale to je vaše věc. Dřív se přece říkalo, řekni mi, co čteš, já ti povím, kdo seš. A dneska by se pomalu říkalo, řekni mi, na co se díváš a já ti řeknu, co seš. To já ti klidně, tedy pardon, já vám klidně povím, se dívám nejradši na, pokud možno, výchovný programy. Co jsem? Lhář. Uklidněte se, nejste sám, všimněte si těch různých anket v tisknu, z tisku. Například, tisknu je výborný, ano. Já myslel, že nechcete vtisknout něco. Různých anket v tisku. Například můj nejsilnější zážitek. První provedení smyčcového kvarteta Bohuše Týneckého Vrbičky. Můj nejsilnější umělecký zážitek. Nový překlad Torquata Tassa. Stať Karly Moudré a synchronní jevy středověké poezie. No, výstava abstraktní fotografie ve Stockholmu. No, a už jste někde čet, že nejsilnější něčí zážitek byl zabíjačka u tety v Hustopečí. A nebo kdo se veřejně pochlubí, že se krásně počet v kuchařce nebo v detektivce, nebo který intelektuál přizná, že byl třikrát na Veselý vdově. No, ale aby to zas nevypadalo jako, že my dva máme něco proti silným uměleckým zážitkům. To ne, to naopak, my se v kultuře vyznáme. No tak, no jistě. Přehled máme, že? No jistě, třeba takový Hamlet. No jistě, takový Hamlet. To je třída. To je hra taky, ne? Taková. No, nebo i Rosíny. Rosíny, znáte lazebníka Sevilskýho? Ne, tak to ne, já v cizině nechodím k holiči. A no, to byl se... No, byl jste v Paříži. U holiče taky. Ale no tak. Paříži jsem byl. Paris toujours. Tak pardon, to je v Holandsku. Ale já neřekla Rotterdam. Jo, já jsem rozuměl Rotterdam. A vy jste byla v Paříži ještě nejednou, že? No, nejednou. A je to, prosím vás, mě by zajímalo, jaký byl váš vůbec nejsilnější zážitek z toho města nad scénou? Toulouse-Lautrec. Už to jste viděla? To jsem viděla. To muselo být, víte? A kdo vyhrál? Nevejte dobře, vodu. No, tak já vám udělám obklad, uděláme si pauzičku. Já se půjdu podívat na telku na chvilku. Na nás, prosím vás. Moment, na nás. Já jsem přišel na zajímavou věc, kolegyně. No. Jakmile odsaď, jo, odejdem, tak už tam nejsme. Jo. Pro nás hrají šláger, který je
já už dávno dobře znám. Hrají mě a tobě hrají prostě nám. Tahle chvilka patří nám a synková. Hrají, dech se tají, z toho, že už nejsem sama a ty sám. Naše láska, to je láska jako trám. Jsme teď dva a já jsem ráda, že tě mám. S touhle písní děda s bábou, byli šťastní za mlada. Dneska je tu zas jen farančma, snad jinak vypadá. Vznikla ve 35. celý svět ti tehdy hrál. Pamětníci dávno jsou ti tam, ta píseň je tu dál. Hudba zní a jako voda živá, svou melodii nás ruze píjá. Když hrají, pro nás hrají, o tom, že už nejsem sama a ty sám. Naše láska, to je láska jako trám. Jsme teď dva a já jsem ráda, že tě mám. O tom, že už nejsem sama a ty sám. Naše láska, to je láska jako trám. Jsme teď dva a já jsem ráda, že tě mám. Světový, to se ví, že svět to ví, společenský standard má a tak krásná apartma. Vstoupíš a už to kmitá, tvůj dream i strava sytá, vzorný personál, herny bar a tak dál.
Dobrý den. Dobrý den. Po čem jsou ty růže, matko? Po 5 korunkách, mladej pane, po 5. Před hodinou čerstvě řezaný, no čuchněte si, jak voněj. Já vám to věřím, ale já mám rýmu, víte. Ale co? Rýma přejde, to já mám plotinky. Ale... Víte, co mi to dělá, když tady musím sedět takhle celý den na tom luftu? Herzek, ale vy jste někomu... Strašně podobnej. No, tak kolik dáme těch růžiček? No, já nevím, tak no, dejme já tomu... nevím, šéfe, ale lichej počet, já nevím proč, ale kytek má být vždycky lichej počet. Já tak vím, dáme já vím, já 3 vím. Za 15, no, nebo tak já bych 5 si, kousků já bych za 25. No, 5 za 25. Je, víte, ale opravdu někomu strašně podobnej. Ale, ne, to... ale jo... Ne, to nejsem. Já už vím! Vy jste děsně podobnej tomu, no, takhle, takhle, tomu Dvořákovi, no jo, jak tečáš s tou Bohdalovou v televizi. Ne, to ne, to já. Jo. To ne. Jo. Děsně. Pane, já špatně vidím, ale vidím. Ne, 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 já. Vidím, jak když jste mu z oka vypadl. Ne, já mu nejsem jo. podobnej. Je, jo. Ne, nejsem, nejsem, to jsem já, paní, to jsem já. Pro pána krále. To jsem já, no. Tak to jste vymysl. No, ale vidíte, já jsem hned věděla, že vás jako vodně kutá. No, je... Promiňte, že jsem vás hned s určitostí nepoznala. Že, ale kdo by to byl řekl, že přijdete pro růžičky zrovna ke mně. Je, a nejsou nakonec pro Jizinku. Ne, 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 ty jsou pro manželku. My se vám vždycky... My se vám vždycky celá rodina tak nasmějeme, no, teda hodně. Hlavně, když vás Bohdalka umeje. Teda, nic, na ženskou to víte si člověk. Nic vedli, mistře, víte, na ženskou žádnej chlap nestačí. No, to, je, my vás máme rádi, ano, celá jsem, rodina. To jsem rád, už, jsem rád. Už i malej fanouš, no jo. Jak vy dva jste v televizi, tak ho nedostanem do postele. On vám tleská i na nočníku. Prosím vám. Jojo. Panouš. Vlanda. Panoušek. To víte, děti. Panoušek, no. I na nočníku tleská. Jojo, no. A kolik je mu? Je 14. Je. To povídám. Myslím, já jsem z toho celá zbakořená. To je jenom z té radosti, že vás no, vidím tak... živý. Jo. No. Je. Tohle až já budu povídat Milče, víte, to je švagrová, ano. Víte. My dvě si vždycky říkáme, tyhle dva ty by měly být v té televizi častěji. No, je... Každý den ty umějí pobavit, no, tak ono to nejde, no, já vím, že to dá fušku, no, právě, něco je... jako vyšpekulovat, no, víte, to je a přitom jako... Je to no, my jsme vám vděční, no, mistře, my jsme rád. Vám vděční. My bychom pro vás, mistře, tak jak to říkám, jak to jsem, my bychom pro vás první, poslední, vy by... Já vás asi zdržuju, no, ne, že? No, no tak já, tak kolik dáme těch růžiček? No tak já bych víte řek... co? Já vám je svážu všechny a je to, ale no, no tak jo. To... A je pardon, to... a po čem jste říkala, paní, že jsou? Po 9 korunkách. Non a te.
Představte si teď dojemnou scénu na nádraží. Jo. A proč na nádraží zrovna? Dojemné scény jsou i jinde. No Já jsem třeba zažil dojemnou scénu tuhle v Masně. Tam stáli dva chlapi takhle za sebou u pultu a ten jeden kouká na toho druhý a povídá, koukám, že jste měl taky ten blbej nápad zeptat se manželky, co dělá s penězma. No to je dobrý, ale... No, já vím. Mohl byste si představit tu dojemnou scénu na nádraží. Na nádraží dojemná scéna, jo. Ano. Na kterém nádraží? No to je jedno, na kterýmkoliv, který není zbouraný, prostě na provozovaném nádraží. Ano, ano. Na kterýmkoliv nádraží. No, no. Mladá žena se v slzách loučí s mužem. No by to mohlo být taky na autobusovém nádraží. Ale jo, to je jedno. Tak. Mladá žena se v slzách loučí s mužem. Poslední polibek, žena nastoupí do vlaku. No to nejde. To nemůže být na autobusovém. Na autobusovém, když je to vlak. No. Je to. Mladá to žena... Že by omylem přijel vlak na autobusový nádraží. To není možný, tam nejsou koleje. Možný. Takový věci nejsou možný. No, tak podívejte se. Mladá žena se v slzách loučí s mužem. Poslední polibek, paní nastoupí do vlaku a vlak se rozjede. A spolucestující, který pozoroval toto jímavé loučení, povídá, opouštíte na dlouho manžela, mladá paní. A ona povídá, to je to, já ho neopouštím, já se k němu vracím. Víte, kolegyně, jaký je rozdíl mezi veselým paroháčem a smutným paroháčem? A nevím, to musíte vědět vy, ne? Ten veselý to ještě neví. Jo. Víte, já si přímo představuju, jak ta paní se vrací k tomu manželovi, třeba někam až do podkrkonoší. No, a on má parohy. No. A ještě o tom nevím. No, a on je veselej. A on si možná dokonce myslí, že je šťastně ženatý. Ale prosím vás, šťastně ženatý, nešťastně ženatý, šťastně vdaná, nešťastně vdaná. Proč se takhle nerozlišují svobodný? No, protože svobodní jsou svobodní vždycky šťastní. No, určitě. Podívejte, pokud je o manželský štěstí, tak existuje jedna krásná, poučná, klasická anekdota. To se ptají paní Králíčkovi, co děti. A paní Králíčková povídá, už jsou z domu, holka se vdala, kluk je ženatej. Tak holka, ta to chytla báječně, ten je jí hodně vydělává, ona se jenom baví a utrácí. A on ještě považte, doma uklízí, pere a myje nádobí. Ale kluk ten dopad chudák. On teda hodně vydělává, ovšem ta jeho se jenom baví a utrácí a on ještě doma uklízí, pere a myje nádobí. Zřejmě je to relativní. Jo, jo. A přitom podívejte, recept na dokonalý šťastný manželství je prostinký jako chudobka, jako sedmikráska. To chce tři věci. To chce vzájemnou úctu, rozumnou dělbu práce a hlavně toleranci vůči tomu druhému. Ano, já vím, důvěřovat, ale neprověřovat. Ano. Být nad věcí, dát tomu druhému naprostou volnost, rozumíte? Ano, svobodu, volnost. Ano. Nešpehovat. Můžeme si to ukázat na příkladu, jo? Můžeme. Dejme tomu, že jsme svoji, jo? Je večer. My dva? Jo, my dva. Říkám, dejme tomu. To je jako samozřejmě. Jako. No, pro příklad. No, je večer. No. Já řeknu, já odcházím, Markéto. Nemohla bych se jmenovat Laura. Ne, já jsem četla jednu knížku. Nehoňte se, jsou lidi, že četli 3-4. Tak Laura, no, to je hezky pitomý jméno, tak... Je ještě maličkost, kdy jsme se brali? To je jedno. No, tak jak to? Tak v únoru třeba 29. na tom nezáleží. No tak to ne,
to ne. To bychom slavili výročí jednou za 4 roky, to ne. Jaký výročí, prosím vás, to je jenom jako příklad, jo? Tak jsme se brali v srpnu nebo v květnu, v listopadu. A řekněme před 10 lety. No, to už jsem si toho s váma asi moc neužil. Prosím vás, teď ta situace, jo, je večer. No. A já říkám, Lauro, já odcházím, nevím, kdy se vrátím. Jo. Jo, jak se zachováte? Vezmu ti klíč od baráku, ty hade. Ale no. To je podtrh téměř předpotopní. Jo. Podívejte, já řeknu. Podívej se, Lauro, já si potřebuji vyrazit z kopítka. Yeah. Jo, a teď, jak vy se zachováte? Vy máte dvě možnosti. Yeah. Buď mě přemluvit nějak hezky, abych zůstal doma. No, to bych viděla. Zkuste to. Bych viděla. No. Zůstaň doma. Počkejte, jak se jmenujete? To je Leopold třeba, no. Tak. Zůstaň doma. Leopold, to se mi nelíbí. Tě říkejte Poldíku. Nebo Poldo. Ne, to ne. Tak Karle. Zůstaň doma, Karle. V televizi je ekonomický magazín, Hospodářský zápisník a Azimut. A já jsem ti udělala dobrou večeři, zůstaň. No, to je ano, to je hezký. Správný, to je hezký. Ano. Ovšem, ještě lepší způsob je dát mi tu večeři, už bych taky něco jet. Jo. A pak mě dát volnost. Dobře. Jo. Jen cidi, Karle. Klidně si vyraž z kopítka. Vyraž si, co chceš. Na to posilni, podívej. Ano. Udělala jsem ti houbovou polévku. Ale to si hodná, miláčku. A teď jako jim tu polívku, jo? Ta je výborná, drahoušku. Ta je výborná. Odkud máš ten recept? To bys neřekl, Karlíku, z jedné detektivky. Takhle ne, to byste mě otrávila. No to teda. Jo. Vidím, že tolerantnost není dominantní složkou vaší povahy. Ale prosím vás, jak vy vidíte šťastný manželství. Takhle, no. Ženská sedí doma, manžílek, aby trajdal po putikách, to ne. Chudák Laura, vám řeknu. Teď vím, jak na to. No. Jen sedí, Karliku. No. Jdi. A dobře se bav, ale prosím tě, až půjdeš ráno domů, Kupa si tak 10 vajec, jo, 5 rohlíků a asi taky lošunky. Na co? No, já až odejdeš, tak si pozvu Pepu Janatu. A on rád k snídani hemenek svý. Vidím, že vychovat z vás dokonalou ženu je nad mý síly. Trhněte si nohou, kolegyně. Tímto jsme rozvedení. Zapomněl říct, že šťastně.